Byt, který vám dnes ukážu, se nachází jen 15 minut vlakem od centra Prahy. A lokalita je při výběru bytu tím nejdůležitějším parametrem. Pokud se lokalita rozvíjí a lidem se v ní bydlí opravdu dobře, je to vždy skvělá investice. A v Hostivaři se bydlí skvěle, můžu to potvrdit z vlastní zkušenosti. Pokud máte rádi procházky, pár minut od bytu se nachází lesopark u Hostivarské přehrady, kde je krásná příroda. Chodí se tam se psy, skvěle se tam běhá, můžete tam jezdit na kole i na bruslích. A v nejbližším okolí je několik supermarketů, golfové hřiště, fotbal, tenis, skvělé restaurace, multikino, posilovny, outlet, prostě komplet vybavenost. Byt je v původním stavu před rekonstrukcí. Je dvoupokojový s kuchyňským koutem a sklepem. Až jej opravíte podle svých představ, tak z něj bude skvělý domov a skvělá investice.